Clash Royale. Čus lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si zahrajeme klasický rank, ale ještě předtím nás tady čeká docela velká otvíračka. Mám tady připravenou draft čestku z tohohle měsíce, ale ještě předtím vám musím pustit otvíračku draft čestky a Super Magical z minulého měsíce. Důvod, proč vám tu měsíc starou otvíračku pouštím až teď, je kvůli tomu, že jsem s tím videem nebyl nějak extra spokojený a proto jsem ho nevydal, ale myslím si, že o tu otvíračku vás nemůžu ochudit, takže si ji přece jenom pusťte a uvidíte, co mi padlo. Já už si to sám nepamatuju. Tak jo, ale bez zbytečných dalších keců, podíváme se na tu draft čestku a pak teda na tu Super Magical. Takže, co tu máme? 5000 goldu, proč ne? Dostaneme za obojí gold, za Ice Spirity dostaneme víc, takže se vezmeme Ice Spirity. Dobře, co tu máme dál? Raketa nebo Inferno, mám radši raketu, takže si vezmu raketu. Pak tu máme zapísného Battle Ram. Myslím si, že bude asi lepší vzít zapís. Myslím si, že jo. Teďka pokud padnou epiky, tak máme jistou legendu, takže uvidíme. Yes, legenda je tam. A tady si asi vezmu Goblin Barrel, protože se hodí teďka hodně do války, protože se tam hraje. A nebo na donaty, protože každý ho chce. Protože každý hnusák hraje Lockbait, takže pamatujte si, pokud hrajete Lockbait, pokud hrajete Goblin Barrel, tak jste hajzlíci. Dobře. A máme tu legendu, podíváme se na to, co tu máme. A... Real Ghost nebo Magic Archer? Zajímavý výběr. Magic Archera ani Real Ghosta nemám na dvojce, takže se mi určitě hodí. A vezmu si asi Real Ghosta, i když dostal teďka nerf. Na ty balancing change se vlastně chci taky podívat, takže o to se pojíme za chvíli, až si otevřem ty čestky. Takže podle mě tady ta draft čestka nebyla tak špatná. Rozhodně nebyla nějak superová, ale Real Ghosta neodmítnu. A samozřejmě gold navíc se hodí, raketa, proč ne? Podíváme se, co dostaneme tady z té free čestky, nic moc. Chybí nám 5 do giant čestky. Což asi dneska neseženem, uvidí se ještě. Pak tu máme nějaký maily, to nebudem číst. Podíváme se asi na tu Super Magical. Co nápadne z ní 7000 goldu, takže mám už 205000, super. Dostaneme gold navíc, 900 goldu navíc, proto se vyplatí mít karty na max. Nebo mít jich jakože plný počet, samozřejmě vy to vidíte, chápete, co myslím. Další goldy, to je úplně super. A další, jop. Za každou kartu to dostávám 1000 goldu, což je super, pokud je to common. Padnul nám první epic, myslím si, že jich má padnout asi 20, takže ještě nějaký epic potřebujeme padnul. A ještě nám nepadly asi commonky, ne, padlo, padly nám, takže uvidíme, co padne teď. Golem, super, proč ne? To bych někdy chtěl hrát. A máme hlavně legendu, takže uvidíme dvě legendy dneska v jednom videu, což je úplně super. Jsem dneska lucky. A je to Mega Knight. 1 z 10. No tak, to není zase tak dobrý, ale... Dobře, legendou neodmítnu. Golem byl super. A samozřejmě za ty 3 common karty jsme dostali 3000 goldů navíc, což je úplně superový. Tak jo, my si teďka otevřeme tu dnešní draft čestku z tohohle měsíce. Takže jdeme na to, byl jsem v Masteru, ale tentokrát nás to neresetoval na 4300, ale na 4459. Prostě o tu polovinu, což je úžasný a budu díky tomu už mnohem výš než ostatní a třeba budem i na začátku sezóny v lokalu. Uvidíme, pak se na to podíváme potom, co to otevřeme, ale teď už do zdržování a jdeme na to. Tak, co to pak tam máme? 5000 goldu, proč ne? Tady to je asi jedna, vezmeme si třeba Battle Ram. Pak tu máme Knighta, nebo Barbary, za Barbary dostaneme víc goldu, takže si vezmeme třeba je. Minipeka nebo zapís, vezmu si minipeku, kdybych ji někdy chtěl hrát. Tak ji budu potřebovat na tu desítku. Ale je tam legenda, super, a navíc tady máme docela dobrý výběr. Goblin Barrel nebo X-Bow. Goblin Barrel se hodí na donaty a je to docela silná a používaná karta, takže si ji určitě vezmu. A uvidíme, co tam bude za legendu. Co pak tam máme? Inferno Drak nebo Miner. Ani jedno z toho moc nepotřebuju. No co se dá dělat, vezmem si asi Inferno Draka, protože ho mám blíž k tomu levelu 4. A jo. Nic moc, tohle je docela nový. Dobře, tohle je tvůj výsledek, jasný, 4918 jsem dal. A resetuje nás to na 4459, wow, tak tohle je zajímavý. To se mi líbí a podíváme se schválně, kde jsme. Hnedka takhle na začátku. A jsem hnedka 55. No tak to je super.
Wow, a pokud dáme jednu bitvu, tak budem v top 40 skoro. Tak tohle je pěkný, tohle se mi líbí, ten reset o půlku. Tak jo, abych se přiznal, hrál jsem teďka pár bitev, který se mi ale vůbec nepovedly, takže jsem se rozhodl vystřihnout a půjdeme na to znova. Doufám, že se mi teďka bude dařit trošku líp než předtím a uvidíme, jak to půjde. Popřejmě oponentovi good luck, jenom palečky. Uvidíme, co je hrát, je to jenom 12. Že snad to půjde trošku líp než normálně. A já asi nebudu čekat, až začne, prostě začnu já. Dáme sem toho Gianta, uvidíme, co bude hrát s tím Megáčem. Mortar, dobře. Ten dostal přece ten nerf, takže to je dobře, že ho hraje klidně, až si ho hraje. On nemá counter na tu Skarmy, což je trošku zvláštní. Ale jsem za to rád, samozřejmě. Dáme sem bombra proti archerkám. Bohužel ten je nestihne zabít, protože tam má Knighta. Ale Executioner s tou Skarmy dá nějaký ten menší, no tak větší damage na té pravé straně. To si neměl nechat náš oponent projít. To by mohla být jeho chyba. Dáme sem elity proti archerkám a Knightovi. Devítkovýho Megáče nebudu ani zapovat, to se podle mě nevyplatí. A vyhráváme, divím se tomu, ale vyhráváme. Počkáme si na 10 elixíru. A pak tam můžu dát klidně Gianta. Možná i dozadu, risknu to, i když mám mortar. Když tak tam můžeme hodit Skarmy nebo něco takového. Pokud ho tam dá, ale podle mě on ho dá zase defenzivně. Nebo že by to vzdal? Ne, nevzal to. To je škoda. Executioner, když se tady vykřičníkuje, tak by tam asi nedostřelil, takže to tam dávat nebudu. A teďka nevím opravdu co hrát úplně. Počkáme si asi co zahraje, podle mě to udefuje, je to jasný. Ale důležitý je udefovat taky ten jeho push, což se nám asi podařilo. Když jsem ho v podstatě donutil použít mortar defenzivně. Ale bowler s mortarem, to jsem ještě neviděl. A ještě s graveyardem, to je fakt zvláštní. A tak asi proč ne, jestli mu to funguje. Ubral nám teďka docela dost. A já jsem si to nechal ubrat schválně, abych měl více elixíru. Takže uvidíme, jestli to vyplatilo. Zatnem tady ještě tak mortar. Dobře, to by se asi nevyplatilo. Sakra, on pořád defuje. Daří se mu to dost dobře. Nechci nás nechat bejt. Jak bowlera přitáhne na druhou stranu. To bylo docela dobrý. Ale on tam pořád došáhne, hajzl. Ellie dal málem jeden hit. Kdybych toho bowlera otáhl trochu dřív, tak by se to vyplatilo. Ale takhle to bylo úplně zbytečný. A akorát nám dá tady damage. Teďka odhad, že tam dáme tu Skarmu a tohle vypadá na menší problémy. Ale v pohodě stále. Otázka je, co budeme dělat proti těmu mortaru. Že to je fakt hnusná karta. Musíme ho nějak udefovat. Nebo on právě defuje s ním ty všechny naše puše. Přes ně nějak musíme dostat. Dáme tady Gianta. Megáče. Cokoliv, ale on tam podle mě hodí zase další mortar. Přesně tak. Hodím na všechno tornádo, ale nemyslím si, že to nějak extra pomůže. Bohužel. Tam jsou mi elity, bombra. Ale on unifuje i tohle. Bowler je prostě strašný counter na náš deck a nevím, co s ním dělat. Dáme sem toho Gianta. On ví, že mám tu Skarmu proti tomu. A taky asi použije. Taky asi použije ty šípy. Ale trochu pozdě. Dobrý, dáme sem teďka tornádo na všechno. Uvidíme, jestli má ten druhý mortar, jestli k němu stih dosajklovat. Pokud ne, tak by to mohlo ho tady to dost bolet. Dáme sem je zap, pojď. Ale asi to nebude stačit, uvidíme. Pojď, bombre, další hit. Super, tak jo, nakonec jsme to nějak dokázali. Byla to fakt dlouhá hra, těžká, ale zvládli jsme to. Máme 30 trofejí a pojďme do další bitvy. I když máme plný česky, to nevadí.
Popřejmě oponentu zase good luck, palečky. A uvidíme, jak silný oponent to bude tentokrát. Je to 13. Takže to možná bude těžší. Začnu zase já, jsem líný čekat. A vypadá to, že týpek bude hrát double prince. Uvidíme, jestli ten prince stihne dotknout naší taverky, asi ne. Golem double prince. Tak to bude hodně zajímavý. A jsem zvědavý, co hraje ještě s tím, jestli má fireball, tak budu fakt brečet. Má raketu, to není tak špatný, zvlášť když smysnou ty naše elity. Tohle nebyl zrovna pozitivní elixir trade a bude to asi bolet. Docela dost. Zapnu toho Megaminona, doufám, že ho to zabije. Bohužel ho to nezabilo. Že jsem si wastenul zbytečně zap. A uvidíme, jak se to ten execution dodělá. Nedodělal, bohužel. Má zap? Nemá. V pohodě. Já jsem tam Gianta. Abych odvedl pozornost toho baby draka, pak za to dáme toho Megaminona. A uvidíme, jestli to Titan Push už dodělá, nebo ne. Možná ten Megaminion bude zbytečný. Ten tam radši bombra. A doufám, že ten bomber zabije všechno. Že ho stihne zabít ten Megaminion. Aspoň nějaký damage dal. Ale to bude hodně bolet. Co mám dělat proti tomuhle? Já se to celý zapnu. Dobrý, nějak jsme to udefovali. Dívím se tomu. A zbývá poslední minuta do konce hry. Teda pokud nám nesmíne pušnout ani jednu taverku. Je zvláštní, že ani jednou nepoužil elixír kolektor, takže asi nemá. A to je podle mě velká chyba to v tom jeho deku. Ani nevytáhl to druhého prince, takže možná hraje jenom Dark Prince. Je taky docela zvláštní, ale asi proč ne. Dáme sem tornádo na všechno. Doufám, že to nějak pomůže. Mělo by. Hraje tu raketu, ale tomu taky moc nepomůže, podle mě. A tohle to vypadá na docela jednoduchou výhru, dáme pánové. Takhle se mi to líbí. Dáme sem Gianta do středu. A myslím si, že on už s tím nemůže nic udělat. Dáme sem bombra dozadu. Megaminiona, ale už přes tohle se nedostane. A tohle bude good game. Well played. Super, tak jo, vyhráli jsme. Úžasná další hra. Mnohokrát se nám dařilo, podle mě oponentová chyba byla, že prostě tam neměl ten elixir kolektor. Ani neměl double prince, prostě takový zvláštní deck. I když si myslím, že už jsem ho někde viděl, ale... Jo. Schválně se podíváme, za kolik je. 4,5, ale nemá tam elixir kolektor. To si myslím, že byl fakt jeho problém. Tak jo, půjdeme do další bitvy, uvidíme, jestli se dokážeme dostat na těch 4500, myslím. Měli jsme sem dostat teďka v klidu, pokud to nepokazím. A tentokrát nezačnu, protože mám docela blbou kombinaci. Začínat elitama se moc nejplácí. Bomberem taky ne, protože vždycky ho fireballnou, ale... S tím teďka nemůžu nic dělat. Musím dát akorát skeleton army. Aby ochránila, tohle to bude hodně zajímavý. Potřebujeme, aby bomber dal aspoň jeden hit. Bohužel to se nepovedlo. Já se dáme elity, Megaminiona. Kdyby se měli nějak poradit s těma mušketama, super, to se podařilo. Já jsem zap na Goblin Gang. Za ten Megaminion stihne nějaký damage. Určitě stihne, pokud ho neudefuje. Princeska mu tolik nepomůže. Stihne asi tisíc života mu ubral, což je úžasný. A dáme sem bombra na defense, když by se hodil určitě proti těm mušketám. Dobrý, tohle se hodně vyplatilo. Ani tam nemusím dávat tu skarmu. A tohle se bylo úžasný, zahrál to špatně. Nebo spíš to špatně načasoval. Nečekal, že tam hodím toho bombra. A to se nám fakt vyplatilo. V podstatě 3 za 7 elixírů. Takže teďka máme velkou elixírovou výhodu. On stále nepoložil elixír kolektor, takže nevím, jestli ho vůbec má. A pokud ne, tak by to zase mohla být jeho chyba.
Zase to bylo ale pěkně zahraný od něj. Díky tomu ty jeho muškety přežijou. Já dám se Mega Minona doleva. Nesmíme tu mušketu ignorovat. Tady to asi zapnu, ale pokud tam hodí ten Battlerem, tak by to mohl být problém. Dobrý, ani jeden hit. Tomu se docela divím. A uvidíme, co on na nás tady vymyslí. Oh. Teď potřebujeme Executionera. Se nám dá nějaký ten damage, ta princeska i ta horda. A snad ten Executioner to přežije, uvidíme. Měl by. Super, sice dorovnal náš damage, dokonce nás trochu předehnal. Ale teďka bychom měli mít velkou elixirovou výhodu a pokud nemá Fireball, mám nějaký podobný svinstvo, by to mělo být v pohodě. Dáme sem Tornado na všechno. Minera hodil docela pozdě a teďka bude čelit velkýmu puši, protože já tam hodím dalšího Gianta, který bohužel předběh našeho Bombera, ale on už si nemůže, on už si nevíde tady s tím pušem. Wow, tak tady to vyšlo docela dobře. Hodně dobře, líp než jsem čekal. Proti třem mušketám docela často prohrávám, takže výhru jsem nečekal, ale vezmu si ji. Proč ne, díky. Možná ho dáme i na tři. Skoro. Stačil ještě jeden hit, ale nevadí. Good game, well played. A myslím si, že můžeme jít do naší poslední hry. Tentokrát se mi dost dařilo. Tentokrát se mi dost daří. Dáme tady Donate Wizarda a jdeme do poslední bitvy. Možná jsem se měl podívat, než prohraju, jaký jsme v Česku. A tak podíváme se po tady té bitvě. Každopádně budu vejš, než na začátku. Tak uvidíme, co bude týpek hrát. Zase nechci začít elitama, protože to je prostě sebevražda. Takže tak sem hodíme Mega Minona. Dobře. OK, použil zav, proč ne? V podstatě nám tím daroval dvou elixirovou výhodu. Můžeme si taky zapnout. A teďka trošku zariskujeme, uvidíme, jestli má Fireball nebo ne. Hodil tam elity, ale docela špatně to načasoval. Takže my z tohohle fakt vytěžíme hodně věcí. Hodně elixíru spíš. Elita přitáhneme na hlavní. Doufám, že to vyjde. Super, přežil to. Dáme sem Skarmu na poslední chvíli. A tohle se fakt vyplatilo. Wow. Můžeme tohle zapnout. Doufám, že nás tady nebejtí k něčemu jinému, že třeba nemá Inferno nebo tak. Ale už jsem to zapnul, takže se s tím nedá nic dělat. A počkáme si asi na 10 elixíru a potom zadáme nějaký ten push. A uvidíme, jestli to projde nebo ne. Tak jo, hraje Ice Wizarda. Je docela hnusná karta. Ale aspoň není na max. O, tady s tím já teďka nemůžu nic udělat. Jiného než tam dát ty elity hold. S tím se nedá nic dělat, teď si musím našetřit na Bombra a Tornado. A na to asi taky nebudu mít. A i to vypadá hodně bledě. Snad to ten Bomber stihne zničit. Má ten velký range teďka vlastně po tom buffu. Že tohle je fakt super, tohle nám myslím si, že teďka zachránilo krk. Bomber dá ještě jeden hit, super. A ten jeho push jsme nějak udefovali. Myslím si, že už ten X-Bow stihl obtočit. Ale my jsme stihli obtočit Gianta. Fairy Spirity už zbytečně zahodil. Kdyby je dal teď, tak bys to vytěžil o hodně víc. A já tam ani toho Bombera nebudu dávat, protože si myslím, že ho Mega Minion zničí. Tak ho zničil Executioner. A to nevadí, teďka máme tady velký push na levý straně. Uvidíme, jak se s ním poradí. Vím, že má ty Fire Spirity hnusný. A i elity, ale díky tomu Predicted Tornado se to fakt povedlo. Fire Spirity mu hned chcíply. A já to zapnu. Doufám, že se to vyplatí. A i oponent píše, že jsme to zahráli velice dobře. Poděkujeme mu a teď to vypadá, že bude good game. Máme se Mega Minona. A on už asi nemůže nic dělat. Vyhráli jsme zase, super, tak jo. Tohle jsem nečekal. Jsem rád, že jsem vystřihl ty první bitvy, ve kterých jsem prohrával a tady ty výherní teda budou ve videu. Super. Tak jo, podíváme se, jaký jsme v Česku. Dobře, jsme 25. tak to je super. To je fakt OP. Tak jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, hoďte do like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike.
Pokud jste nový, můžete dát odběr a my se každopádně uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čus.